Vítejte u dalšího dílu z naší série videopodcastů AI Excellence. Dnes se podíváme na důležitou součást české ekonomiky, čímž je výroba, strojírenství. O tom se dneska budeme povídat s Vojtou. Ahoj. Ahoj. Tak mě Vojto pověz, co bys doporučil těmhletěm firmám, jak by jim mohlo AI pomoct? Strojírenství a obecně výroba, to je české rodinné stříbro. To znamená, tyhle ty firmy v současné chvíli, některé z nich řeší třeba sníženou poptávku ze strany automobilového průmyslu a tak hledají další trhy, kam by mohly svoje výrobky exportovat. K tomu může velmi snadno umělá inteligence pomoct. Proč? Protože když hledáš i ty jako člověk nějakou potenciální další firmu, tak víš, co nabízíš, víš, jak by měl vypadat takový typický profil té firmy a potřebuješ si prohrábnout stovky a stovky webových stránek, případně ještě nějakých dalších textů o těch daných společnostech, aby si zjistil, u které z nich dává nějaká takováhle spolupráce smysl. A to je o velkém množství. A k tomu umělá inteligence dokáže velmi dobře pomoct. To znamená, ona ti prohrábne spousty firem, ať už v rámci Evropské unie, nebo v nějakém blízkém okolí, Tunisko, Turecko, já nevím, Ukrajina, Moldavsko, Srbsko, a dokáže ti identifikovat firmy, které by o tvé produkty mohly mít zájem. Zároveň z veřejných zdrojů dokáže identifikovat management té společnosti, a i případně člověka, který by na takovouhle nabídku mohl slyšet. Následně tu tvoji logiku, proč by si pro danou firmu měl být zajímavý, tak dá do personalizovaného oslovení a ty už tu firmu dokážeš oslovit s tím, proč by se s tebou měla bavit a jakým způsobem by si jí dokázal pomoct. A samozřejmě jsi schopen to doprovodit ještě nějakým vhodným ilustračním obrázkem, případně videem, ale hlavně tam dokážeš specifikovat tu logiku, co přineseš to je firmě, když začne s tebou spolupracovat. Mm-hmm. A to znamená, že AI dokáže vytvořit nějakou personalizovanou nabídku přímo těm konkrétním lidem. Komu to má? Ano, na základě toho, co ty nabízíš a co na základě webových stránek lze usoudit, že ta firma připravuje a vyrábí. Samozřejmě, že se to netrefí vždycky. Dostane se to do situace, že dokážeš se trefit přesně do té poptávky ve 40% případů. Pořád je to o řády víc, než když prostě oslovuješ obrovské množství firem s tím, že něco takového děláš. V předchozích dílech jsme se bavili o AI centrálním nákupu. Dokážeme to aplikovat i v tomhletom odvětví? Jednoznačně. Jakmile máš výrobu, tak nakupuješ materiál a cena toho materiálu výrazně ovlivňuje cenu tvých produktů a případně i zisk, který z celé té činnosti máš. Takže AI procurement i pro výrobní firmy je správnou cestou. Další velké téma výrobních firm je plánování výroby. Jakým způsobem dokáže AI pomoct tady s tímhle? Co se týče plánování výroby, tak pokud děláš velké šarže, tak tam AI-ko, ta pomoc není až tak zásadní. Pokud ovšem děláš malé šarže a velmi často se to děje, že firma připravuje v 10, ve 20 výrobcích něco, co si ten klient poptá, tak v takovém případě připravit výrobu a nacenit ty jednotlivé činnosti a jak by se to vůbec mělo dělat, tak je velmi náročný a ty to navíc musíš udělat ještě předtím, než vůbec si to ten klient vybere. To znamená, ještě předtím, než mu řekneš, kolik by to stálo, což skoro každý klient, než na to kejvne, tak chce slyšet, tak v takové situaci ty musíš se zamyslet, z jakých jednotlivých dílů by se to mělo skládat, jaký konkrétní operace na těch strojích by si měl zrealizovat. A tohle umělá inteligence za pomocí historických dat dané společnosti dokáže odhadnout a zkrátit ten čas na přípravu nějaké takovéhle kalkulace a nějakého takovéhleho plánu výroby klidně třeba o 30, 40, 50%. Ještě bych se chtěl zeptat na výrobní reporting. Co se týče výrobního reportingu, tak firmy mají vždycky nějaký systém, ve kterém informace o tom, jak ta výroba probíhá, mají. Samozřejmě je to všechno od těch náročnějších jako nějaké informace uvnitř nějakého ERP systému SAPu nebo čehokoliv dalšího, přes sady Excelů, až po velikou tabuli, kde mají napsáno, co je potřeba kde udělat a kde se přesouvají ty jednotlivé zakázky mezi jednotlivými stavy.
ve všech těchto situacích, tak umělá inteligence dokáže udělat nějaký reporting. Samozřejmě pokud je to uvnitř elektronické podoby, tak se s tím pracuje výrazně snáze, ale i když máš tu obrovskou tabuli, tak před to můžeš postavit sadu nebo lépe řečeno fotoaparát, který každých 15 minut udělá fotku a může sledovat, kdy, v jakém situaci někdo přesunul to z místa A do místa B. A v tu chvíli ty potom vystavíš uživatelům nějakého chatbota nebo něco takového, kde oni řeknou, jaký data by si představovali a AI se podívá do těch dat, ideálně do těch strukturovaných a vytáhne ty konkrétní informace tím, že stvoří nějaký SQL dotaz a vytáhne si ty informace přímo z té databáze. Pokud to máš nástěnky, tak samozřejmě předtím ještě musíš udělat, jak ty fotografie převést do těch strukturovaných dat, aby si v nich dokázal vyhledávat. Ale řešitelné to je s obrázkami pracovat umí. Z toho, co jsme si tady povídali, jasně vyplývá, že AI ve výrobě není jenom experiment, ale něco, co přináší skutečně jednak šetří to náklady, jinak to dokáže přinášet i nové trhy a nové odbytiště. Děkuji to za odpověď. Je to velká příležitost a strojírenské firmy by to neměly odkládat. Moc díky, děkuji vám, vážení posluchači, za sledování našeho dílu. Sledujte naše sociální sítě, webové stránky a těšte se na další díly. Nashledanou. Nashledanou.